Takže kdyby někdo otevřel můj kufr od auta, tak si bude myslet, že jsem největší alkoholička tady, asi na Valašsku. Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa. Dneska máme krásně, vypadá to, že ta předpověď se začíná plnit. Já jsem slyšela totiž během neděle, myslím, nebo včera jsem to slyšela, že od středy má být snad až 20 stupňů, tak nevím, protože nám tady ještě ráno, včera ráno jsme tady měli zase poprašek sněhu a i když potom odpoledne už jako nic nebylo, tak bylo takové chladno, ale teď vidím, jak je modrá obloha, svítí sluníčko, tak doufám, že se jim to naplní ta předpověď a že bude fakt teplo. Povezu Adámka do školky a dneska mám nějaké vyřizování na úřadech, ale říkám si, že bych předtím, než půjdu na ty úřady, tak že bych si skočila na bazén. Potichodně on neslyší, když on jako by měl ještě spát, ale je to takový ten polospánek. Protože já když jsem si koupila tu permanentku, tak vlastně jsem to měla tak pro sebe, že tam budu chodit ráno, když je on ve školce, abych měla tu hodinu pro sebe, abych si fakt zaplavala, protože když jdeme spolu, tak samozřejmě to není moc plavání, to je blbnutí ve vodě. No a co si myslíte, od doby, co mám permanentku, byli jsme tam asi 5krát, ale jak říkám, byli, takže vždycky za Dámkem a já sama jsem tam nešla nikdy. No, takže si myslím, že dneska to tak udělám. Vytáhla jsem teda teďka tu orchidej z květináče, nebo co to je, prostě tady to, aby měla víc světla. Odtrhla jsem ten jeden zelený, nebo ne zelený, žlutý list, protože viděli jste to minule. A takhle ona vypadá, jdou tam vidět zelené kořeny. Já jsem si uvědomila, že v Irsku, když jsem měla orchidej, tak fakt já jsem ji měla jenom v tady tom plastovém květináčku, takhle. A měla jsem ji danou v takové velké skleněné váze. Pod tím měla kameny, myslím. Jo, kameny. Takže vlastně to měla skleněné a bylo tam, měla plno světla a kvetla mi hezky, dařilo se jí. Až do doby, než jsme teda odjeli do Německa, předala se mi Fidovi a zdechla. Fido. Tak asi na tom něco bude. Já si nabalím ty plavky, doufám, že to Adámkovi nedojde, že jdu jako na bazén, když on jde do školky. Musím tady ten ručník, ale musím si koupit osušku nějakou velkou, protože já si vždycky beru takhle ručník z koupelny a není to ideální. Další tři věci, sprcháč, krém, voňavka, to je snad i všecko, šampon si neberu. Jo, stříbrné laso, jo. Špapap. Přes 10 milionů turistů právě. Já jsem tady u bazénu a jsem si uvědomila, že jsem si zapomněla vzít žabky. Jakoby jo, žabky. A ještě jednu věc jsem přemýšlela.
Tak uvidíme, kolik je tam lidí. Řekla bych, že teď o 8:45 tam fakt moc lidí nebude. Teda možná se mýlím. Možná se mýlím, takže... Šup. Kde jsou ty webkamery? Tam není nikdo. Tady je jedna paní. Je to úplně prázdné, přátelé, takže... Možná, že vás vezmu i sebou, když to půjde. Každopádně teď už jdeme. Štve mě, že jsem si nevzala ty žabky na nohy. Já jdu poprvé v životě takto ráno na bazén. Jakoby poprvé v životě jdu sama na bazén takhle. Fakt, že jo, já jsem nikdy nešla. Nikdy. Tak jdeme. Musím samozřejmě dát drdol, aby se mě nenamočily vlasy. Takže to udrží. Napřed teda půjdu na ten plavecký bazén. Chci si dát pár jako bazénu. A potom půjdu na chvilku na wellness bazén, na bublinky. Takže, přátelé, já se těším, protože to je fakt taková, to bude taková hodinka pro mě. Co fakt nemám ráda, tak je taková ta sprcha před bazénem. To fakt nemusím. No, tak jsem se rychle usprchovala a jdeme. Zdá se mi, že tam jsou děti na tom plaveckém, tak uvidím. Třeba budu moct něco natočit, třeba ne. Každopádně já jdu na to. Přátelé, a jsem zpět. Já vás tady položím. Doufám, že uvidíte něco, protože dost svítí sluníčko. No, já jsem myslela, že si dám půl hodiny bazén, jakoby plavání, a potom, že půjdu do výřivky a do parní místnosti, protože to je součástí. Jedna strana je jakoby plavecký bazén, plavecké tratě, a druhá jako půlka bazénu jsou výřivky a taková ta líná řeka. Tak. No, jenomže chyba lávky, já jsem si odplavala půl hodinku a přesouvala jsem se tam do té části, kde jsou výřivky, a plavčík mi říká, je, vy jste chtěla tady, no to je zavřené teďka, to vlastně ty rána jsou tady vyhrazené pro školy, takže tam chodí školáci do toho relaxačního bazénu asi, jako jo, protože tam je málo vody, takže samozřejmě, aby se mohli naučit, než jdou do toho velkého bazénu. Tak on, že je otevřený jenom jako plavecký, říkám, dobře, tak jsem se po půl hodině vlastně znova přesunula na ten plavecký a plavala jsem teda hodinu. Nepočítala jsem bazény, ale vím, že za tu půl hodinu, když jsem měla v plánu, že půjdu relaxovat, tak jsem měla 10 bazénů nebo 12. Tak potom jsem ještě plavala tu další půl hodinu. Jsem si to fakt užila, úplně se cítím jako dobře, sama ze sebe, ale taky jsem začala znova cvičit. Už cvičím asi 5. den a musím vám říct, že dneska konečně mi povolili ty nohy a ten zadek, jako hnedka ráno, jo, tím myslím, ne teď po bazénu, ale hned ráno. Když jsem vstanula, tak jsem nechrámala jak stařenka, protože jako byl to děs, jo, to tělo si odvyklo. Jak mě bolela poslední 4 nebo 5 dní prdel a stehna, tak to bych nepřála nikomu. A to jako celý den, i když jsem to rozchodila, nejhorší samozřejmě je po tom spánku, když člověk je, když člověk leží a potom se má zvednout. Ale to byla fakt hrůza, no ale nevzdala jsem to. Já si myslím, že nejhorší je takové to, když jste v bolestech a přestanete se hýbat zase, protože si řeknete, ježišmarja, mě to bolí, ale ne, nepřestala jsem. A teda
cvičím, no. Zase jsem se na to dala každý den, mám různá cvičení. Možná, že pojedu do Teska a chci najít nějaké balíčky, protože jak bude mít Adámek narozeniny, tak mám pro každého ze školky takové dobroty a chci to dát individuálně do balíčku. A ještě se budu muset podívat, jestli mám všechno na pečení, protože já jim chci napéct potom i cupcakey. Potřebuju koupit ještě barvu na potraviny, protože bych mile ráda ty cupcakey obarvila. Tím myslím ne cupcake, to těsto, ale tu šlehačku, to mascarpone. Když je to pro děti do školky, já jsem sice nakoupila i takové barevné perličky malinké. Zelená, světle zelená barva by byla dobrá, protože, že jo, Irsko a tak, takže by to mělo Adámek tak trošku tematicky. Tady normálně cítím alkohol. Já už vím z čeho, no, a to je další věc. Já potřebuju zbavit se všech lahví od piva, které mám v kufru, protože jak tady byl Pol, tak vytáhal konečně všechny ty lahve, které jsme tam střádali snad 3 měsíce ze skříně. A já je musím odnést a odnesla jsem půlku a další půlka je pořád v kufru, takže kdyby někdo otevřel můj kufr od auta, tak si bude myslet, že jsem největší alkoholička tady, asi na Valašsku, protože už teď to tady, jako cítím to, jo, jak to smrdí to pivo. Podívejte se na to, jo, a to už je, jo, tady vlastně i normální sklo, tady je sklo, kterého já se musím zbavit jako bílé sklo, abych ho vynesla. Jo. No ale tady už je jenom jedna taška, ale teda to smrdí. Tady je druhá, tady je mix lahve. Ty velké odpiva, to oni nebudou brát. No, tak moc toho nemám. Tak nepůjdu jak alkoholik. Našla jsem tady ve slevě za 179,90 formu keramickou na berana. A já si ji vezmu, protože já už jsem minulý rok chtěla koupit a pak jsem se na to vybodla. A tenhle rok bych ji mohla koupit, když je teď už ve slevě a možná ještě udělám berana, než přijede Pol. Jdeme domů, protože já za chvilku mám nějaké vyřizování, takže jsem v Kauflandu jsem zůstala díl, než jsem chtěla. To tady nachystám, aby to měl, až ho půjdu vyzvednout ze školky. Takové překvapení. On totiž zrovna včera se díval, nebo jsme četli časopis, tohle je ano za březen a my jsme četli za únor a on tam viděl tady toho Lloyda, říká, je maminko, až to budou prodávat, koupíme to, no a já jsem to zrovna dneska viděla, tak jsem mu ho vzala. Tak má to tady. No a tady to je dnešní nákup. Koupila jsem 4 řecké bílé jogurty. Musela jsem vzít tady tu vyřechtanou šunku, nejvyšší jakost, a je tam řechtačka, tak to jsem vzala pro Adámka. Pak tam měli krásné žampiony, takže jsem vzala 3. Mouku polohrubou, Adámkovi 1 koblížek, 1 slunečnicový olej, brokolici, 2 citrony, švestky, 2 avokáda měli teď v akci, 1 zelenou gelovou barvu, brusinky, švestky sušené, 1 ještě ovocnou přesnídavku, 2 jsme teda nechali Adámkovi v autě, 1 řetkvičky, už mi došla, nebo už, došla mi vanilková pasta, ona vydrží strašně dlouho, já si ani nepamatuju, kdy naposledy jsem ji kupovala, stojí, myslím, myslím, že stala 120, nebo tak nějak, ale fakticky to vydrží strašně dlouho, takže koupila jsem si další, mandarinky, rajčátka, 2 takové bagetky, potom stušku, jak jinak než zelenou, a toho berana, který mi teda udělal největší radost. To je žampion, podívejte na něho. Takový obr. Jsem našla ještě 3 slaniny. Jsem si koupila tady ten přírodní kozí sýr. Tak dám si tu bagetku s kozím sýrem, dám tam trochu avokáda a pak tady mám ještě z dneška rajčátka.
je moje dnešní snídaně. Ještě jsem si tam přihodila 3 rajčátka. Tady to je vlastně jenom ta jedna půlka avokáda, tu druhou si nechám na odpoledne. Mám tam 3 slaniny, které zbyly, a jeden ten žampion. My jsme byli s Adámkem na hřišti a teda dneska je tam totálně narváno. Vydrželi jsme tam asi tak 30-40 minut, nejsem si jistá. A Adámek mi říkal, že by rád jel k babičce a k dědovi, tak jsem si řekla, že jo, ale že napřed půjdeme domů, vezmeme tam tu bábovku, kterou jsem dneska pekla, ne celou, ale půlku nakrájím, a odvezeme jim. Kdybys chtěl, tak já ti ještě dám jídlo, než pojedeme. Zavřem. A to a si daví. Dám si to do batohu a jedem. Ke kávičce. Ano, to si dají ke kávičce, správně. Předáme dobrotu a za chvilku povalíme zpátky, protože už se bude stmívat. Takový krasavci nás tady vítají. Neznám, Adi, neznám. Budeme mít v nohách 14 kilometrů. To se nám bude dobře spinkat dneska, že? Tak jsme tady. Zvládli jsme to. Přátelé, my jedeme domů a podívejte na ten krásný měsíc, co nám svítí. A tam je vesmír. Tam je vesmír, přesně tak. No, a my už jedem. Jsme na začátku naší cesty, že? Co dobré? My tady s Adámkem povečeříme. Máme. Kolik máme? No už máme 8:45, my jsme před chviličkou dojeli, tak jsme to akorát tak stihli, než se venku fakticky setmělo. No a pak půjdeme spinkat, já doufám, že jste si dnešní vlog užili, budeme se na vás těšit zase u příštího videa a... Na. Jo, můžete nás sledovat na... Instagram a na Facebooku. Jo, tak ahoj! A dejte mi palce! Dejte palce, ahoj!